Vítám vás u druhého videa programu Supermamka, což je žena jako vy a já. Pokud jste dnes zde, je vidět, že máte chuť něco se svým životem udělat, zlepšit a najít prostor a energii pro sebe a své koníčky. Chcete se také určitě otevřít kreativitě, hravosti a vrátit si do života legraci tak, jako když jsme si v dětství hráli na maminky a těšili se na to, že jednou budeme mít svoje rodiny. Supermamka, což jste vy i já, má zájem otevřít sobě skryté schopnosti a dovednosti tak, aby uměla pomáhat svým dětem a budou-li chtít partneři, tak i jim. Pomáhat jim od strachů, bolestí a se sebevědomím. Jsem Hana Mikešová, jsem terapeutka, koučka a trenérka osobního rozvoje dětí, mládeže i jejich rodičů. V minulém videu jsme si řekli, že my rodiče máme možnost pomoct svým dětem od strachu. Ano, konkrétně i vy. Skutečně existuje léčivá síla rodič-dítě. Co je vlastně strach? Strach máme pozitivní anebo negativní. Pozitivní strach nás upozorňuje na nebezpečí a tím pádem nás nutí do akce. Ten je správný. Negativní strach je to stav, kdy jsme v nepohodě, cítíme se v krizi nebo cítíme nějaké utrpení, stav nouze, ohrožení. Strach je prostě chybějící pocit bezpečí. Není vhodné tlačit na děti, aby se svými strachy vypořádali v tom čase a rychlostí, která by vyhovovala nám, rodičům. Je dobré samozřejmě děti popostrkovat, aby čelili svým obavám, ale velice jemně, s trpělivostí a s láskou. Jaká je vlastně dnešní doba? Denně se ve své praxi setkávám s dětmi, které bojují s úzkostí. A věřte mi, nejen děti jsou úzkostné. Velice často trpí úzkostmi i matka nebo otec. Úzkost se vlastně projevuje strachy, případně starostmi a nebo také perfekcionalismem. Dlouhodobý strach přerůstá v úzkost. Hodně rodičů má stavy úzkosti, aniž to ví, a ty potom přenáší na dítě. Odborníci v dnešní době se shodnou, že nikdo vlastně netuší, proč je úzkost u dětí na takovém vzestupu. Souvisí to se soutěživostí ve škole, s vyšší mírou stresu doma, s přepracovaností rodičů a samozřejmě má také vinu rychlejší životní tempo. Úzkost vyvádí tělo z rovnováhy. Úzkostné děti nesedí jen někde plačící v koutku, ale mohou být prostě jen neposedné, roztěkané, nervózní, hyperaktivní, nebo naopak zase nemotorné, ostýchavé, toporné. Mohou také trpět různými bolestmi souvisejícími s panikou, jako například nemůžu dýchat, bolí mě bříško. Úzkost se často fyzicky projevuje právě v oblasti břicha, v oblasti hrudníku, krku, na kůži nebo ve svalech. A protilékem na úzkost je vnímání těla. Hodně rodičů zažívá pocity bezmoci ve chvíli, kdy se jim nedaří dítě uklidnit. Je to pro rodiče vlastně takový těžký zápas. Jsou frustrovaní, zlobí se na sebe a zároveň se o děti bojí. Vidí, jak úzkost, strach a obavy omezují život jejich dítěte a brání jim v tom, aby byly šťastné. Chcete jim určitě pomoct. Naštěstí jim skutečně pomoct můžete, a to způsoby, o jakých vás možná nikdy ani nenapadlo přemýšlet. Způsobem kontaktu a hry. A jak konkrétně vám řeknu hned teď pomocí prezentace. Teploměr zná každé dítě. Nakreslete si spolu strachoměr. Nakreslete na něj stupnici od 0 do 10, kdy 0 znamená naprostý klid, 1 znamená pohodu, 2 v celku dobré, 3 ještě je to v normě, 4 začíná upozorňovat, že se začíná bát, 5 cítím strach, 6 bacha jde do tuhého, 7 potřebuji sklidnit a číslice 8 až 10 znamená nezvládám, potřebuji pomoc.
Je potřeba dětem dávat potom otázku. Na jakém čísle od 0 do 10 máš svůj strach právě teď? A dítě může odpovědět právě v rozmezí 0 až 10. Když vám odpoví 3, víte, že je to v pohodě, že se nic moc neděje. Když vám odpoví 6, 7, víte, že je to důležité a že je potřeba to řešit. Když vám odpoví 10 nebo 9, tak víte, že už je to akutní strach. Takže 8 až 10 znamená aktuální extrémní úzkost, kdy můžeme použít techniku kolébání, broukání, masírování. Dost dětí ovšem nesnese v tuto chvíli kontakt a tak můžeme použít techniku třeba vytřásání. Nepomůže-li vůbec nic z toho, tak v tu chvíli skutečně ledová voda. Opláchnout obličej studenou vodou, spánky případně opláchnout studenou vodou, anebo jenom namočit ruce do studené vody. Co také funguje především teda starším, a to opravdu i dospělým, lístek, na ten lístek napíšete: mám paniku, nejsem v ohrožení, je zde bezpečno, zase to přejde, zvládnu to. A prodýchávat. Zhluboka nádech, zhluboka výdech. Nádech a dlouhý výdech. Několikrát si ten lísteček přečíst. A většinou se potom tento stav paniky sníží o několik stupňů, tudíž spadne pod 8. Ve chvíli, kdy spadne pod 8, tak už s tím můžeme něco začít dělat a můžeme začít používat relaxační techniky. Relaxační techniku například odpočítávání. Takže ty máš strach na 7, fajn, takže 7. Uvolni se, uvolnění se prohlubuje. 6. Uvolnění je stále hlubší. 5. Ještě větší uvolnění. 4. Uvolnění je hlubší. 3. Začínáš cítit klid. 2. Klid a uvolnění se prohlubuje. 1. Jsi klidný a uvolněný. 0. Cítíš naprostý klid a uvolnění. Znovu se zeptáme dítěte, na kolikátce má svůj strach nebo úzkost a ono třeba řekne 4. A vy v tu chvíli znovu začnete odpočítávat od 4 zase dolů k 0. Ve chvíli, kdy vám odpoví 2, tak tady už je možný použít klasickou relaxační techniku, jako je běh, skákání, pérování, ale taky můžete dítě nechat přelévat vodu, přesýpat písek. Také uklidňuje. A potom ještě také máme vlastně hluboké uvolnění a tam v tu chvíli jdeme zase pro změnu až do -3 a v tu chvíli můžeme použít vlastně takové povídání jako: mé ruce jsou těžké a teplé, mé nohy jsou těžké a teplé, mé tělo je celé těžké a teplé a v tu chvíli opět uvolňujete krásně sebe i to dítě. Potom se dá ještě dělat řízená relaxace, kdy vlastně imaginací nastavujeme jezero, smívání starostí vodou a podobný. Je skutečně potřeba zbavit se stavu úzkosti v dětství, což znamená zbavte pokud možno vaše děti strachu a úzkosti teď, dokud jsou dětmi, protože neřešená dlouhodobá úzkost může postupně přejít do depresí. Takže běžte a vyzkoušejte, co vám bude fungovat hned teď.